možná, že by bylo dobrý vůbec říct, proč tohle představení vzniklo. Protože já jsem nebyl velký příznivec Gogolovy dramatiky. Já jsem jako mladý kluk, když si recenzoval nějaký ochotnický představení ženitby u ochotníků, kde měli namalané frňáky a nalepené fousy a něco tak příšerného, jsem nikdy neviděl a celou tu dobu mě to pořád šokovalo. Ježišmarja, Gogol, to budou zase pseudorusáci a holubičky a líbám tě a jeho prevoschoditelstvo. A když s tím Jarda Ostrý se Suchařipou přišli, tak já jsem vlastně byl zděšený. A trvalo mě strašně dlouho, než jsem vůbec začal tu hru chápat. A protože tady v tom divadle, mimo to, že jsme se snažili být jako profesionálně dobrý, jeden základ byl, že jsme měli společné cítění společenských událostí. Že tady byli lidi, kteří si byli skutečně zpřízněni volbou. A cítili jsme tu dobu jako dobu blížící se změny. A strašně jsme se hecovali, těšili se, že to jednou skončí a že už to bude brzo. A najednou jsem si důkladně přečet první větu, pánové, jede k nám revizor, to znamená, jede k nám změna. A najednou jsem pochopil, že je to hra o změně a že to je hra o hrůzy ze změny. A najednou jsem pocítil, že je to současná hra. Je zle, jede k nám revizor. Co? Revizor? Jak to revizor? Revizor z Petěrburku a inkognito. Ne. Ještě tohle. Kriste, pane. A inkognito. Gospodě, gospodě, bože. A navíc já jsem měl tu výhodu nebo nevýhodu, že protože jsem byl filmová hvězda, jak jsem jezdil do Ruska. A byl jsem tam poměrně slavný, takže jsem se dostal i tam, kam se normální lidi nedostali. To znamená, že jsem byl svědkem velkých oslav v palácích a zároveň jsem viděl absolutní díry a viděl jsem bídu paniček, který měli mužskýho jako plukovníka někde a stěhovali se z díry do díry a jejich děti zoufali. A viděl jsem prostě Rusko z jiné strany a viděl jsem i ty jaksi náčelníky, i ty, co jim lezou do zadku, viděl jsem i ty žadatele. A dokonce jsem to viděl dřív, než se to obecně v Rusku začalo říkat. Takže já, když jsem přijel z Ruska a najednou jsem konfrontoval revizora textovýho a najednou jsem viděl, že to je vlastně to samý, že ten revizor roku 1826 je vlastně úplně stejný a že my jsme vlastně v situaci úplně podobného očekávání převratu a revize, jako byli tam. A z toho začalo teda vlastně úplně jiná fantazie. Já jsem se s lidma nesnažil reprodukovat nějaký text, ale vykládal jsem ten text, jak by ten text byl, kdyby jsme my ho prožívali. Takže a navíc pak jsem měl to štěstí, že tady byli geniální herci. Jsem jednou viděl Landiáka, jak tady hraje na housle, což je samo o sobě absurdní. To by od Landiáka nikdo nečekal. On najednou vzal housle, hrál, já nevím, ve dvou polách, báječně na housle. A do toho Láďa Puchol, 21, co tak ty šlapané by ho obdivoval. V tu ránu jsem věděl, že to je hejtman a Chlestakov a že se navzájem budou jaksi soupeřit. A viděl jsem tady Pepika Abrahama, jako jeho nonšalantního, který byl vlastně tím pošmistrem a věčným kritikem. A z tohohle toho vlastně se to potom rodilo. A i takový, a musím říct, i pro nás, co jsme to dělali, během té práce vlastně jsme zažívali překvapení, co je vůbec možný. Navíc jsme věděli, že tenhle ten námět vlastně přines Puškin, který ho vlastně, protože věděl, že není pro něj, že ho prostě velkoryse dal tomu Gogolovi, což samo o sobě ta aristokratičnost a ta sebekritičnost toho velikána k jednoho k druhému mě taky fascinovala. A chtěl jsem, aby tam byl i ten rozměr vlastně hluboce poetický. Že to není jenom komedie typů a frňáků a blbců, ale že tam je obrovská básnická licence, která je v tom Strachu a v tom Chrstakovi. No pak jsme najednou nacházeli k tomu, že skutečně najednou opilej Puchold upad a Landiák pad na zem a plížil se k němu a jak si dolejzal k němu v leže, což tady se všichni smáli, to je blbost, to není možný. A pak, když sem Rusové přišli, tak se vlastně zjistilo, že tato ta inscenace vlastně nebyla žádná groteska, že to byla vize. Protože já si myslím, že i ten Gogolův revizor je prostě vize změny a že je to hra o zoufalým strachu. A to právě mě trošku mrzí, že v tom přenosu není patrný. Když to tady při reprízách
To lidi věděli okamžitě, že to je hra prostě o nás, o zoufalým očekávání teda změny a zároveň hrůzy z ty změny, parodický změny, já nechci tím parodovat nějaký všelijaký revize socialismu nebo tak, ale revize života. A i ten revizor teda v podání zvlášť Puchol, tak který byl, musím říct, geniálně a nikdy na něj nezapomenu, ten vlastně byl stvořený ze strachu. To byl bezvýznamný Nicka, který najednou viděl, že ho jaksi adorujou, že mu dávají prostor a on do toho prostoru vlez a teď se změnil v tu obludnost ty změny, protože všichni, kteří s ním tím takhle zacházeli, byli vlastně nějakým způsobem pokaňkaný, změněný. Čili i tohle bylo pro tu situaci tehdejší absolutně jasný. A sem přišli lidi a v první vteřině takhle reagovali. Tam byl třeba závěr, který Google tam má napsáno, že pak 2 minuty stojí a jsou nahnutý. A já jsem hledal reálnou situaci, která by to umožnila a řekl jsem Petrovi, aby napsal písničku a Petr napsal takový popěvek, že oni se zarazili a za 2 minuty zpívali. A takový jako závěr byl vlastně chorál. A vzniklo to vlastně z realistického jako mýho chtění, aby tam nestáli jenom jako prkna. A najednou se stalo, že z toho byl skutečně jaksi manifestační chorál a že ta poetická licence, kterou jsem nám třeba chtěl, najednou tam byla. A byla vlastně obsažená v tom textu. A lidi 2 minuty koukali na ty typy těch lidí. A vlastně Petr napsal takovou melodii, kterou do dneška známe. A vlastně stávaly se věci vlastně už tou prací. Nebylo to, řekl bych, a priori vymyšlený. Nebo Luboš Hruza udělal báječnou dekoraci, ale tehdy, to možná si nespomínáte, byl tady fantastický film, myslím gruzínský, Stíny zapomenutých předků se to jmenovalo. A Luboš to někde zastěh, určitě, on to možná ani neví. A napsal, udělal na tu pec ty stíny těch předků. Takže když lidi přišli a viděli u ty pece, jak je ten obrys toho hejtmana, ty hejtmanky, jak tam 100 let stejně sedějí a pak oni si do těch stínů sedali, tak i ty najednou to zešlo mít ty metaforicky, ty funkce, které se tady furt střídali, ty lidi, kteří seděli na těch svých místech a těma tlustejma prdelema bránili pokroku. Čili i z takových jako detailů a z pocitu ty doby, kterou jsme všichni vnímali stejně, vznikla ta inscenace. Čili já jsem byl rád, že měla úspěch a že měla, řekněme, i tvár hezký, ale čeho si nejvíc cením, že tady byla skupina lidí velmi četná, protože to byla velká inscenace. Lidi, kteří cítili tu dobu stejně, nikdo to nikdy nezradil, nikdy to nikdo nikam neudal, nikdy to nikdo nikam nedones, nikdy to nikdo neschodil šaškováním. Co to pro vás znamenalo vyrovnat se s odchodem Vladimíra Pucholta z té inscenace? To bylo složitý, protože Vláďa to vlastně Jardovi řekl, že odejde a on to hrál 6x. Víte, Vláďa Puchol to 6x hrál. Tady je 250 míst, čili 6x. On 1500 lidí ho mohlo vidět. Já jsem mluvil s 30 tisíc lidma, který Pucholta viděli. A tvrdě, že ho viděli, že byl výborný. Puchol byl legenda prostě. A byl, já když jsem mu tu roli nabízel, to by se mu stálo za studií. Říkal, a co to je? Já jsem říkal, no revizor, neznám. A znáte ten Gogolův text? Neznám to, myslím, že jsem měl povinnou četbu, ale to neznám. A nemohl byste si to Vládě přijít, to je taková slavná role, Pešek to hrál. Jo, pan Pešek to hrál, jo. A druhý den přišel a říkal, no jo, že by to hrál, že myslím, že s tím nebude mít žádný problémy, že jenom nikdy nebyl hladovej, takže to si musí naskoušet. Já jsem na něj koukal, jsem, no to jsem pěknej vůl teda. To bude blbec, jo. Ale on přišel a on to všechno věděl. Skutečně to byl geniální kluk. A Landák byl podobný typ. A teď začali spolu soupeři. Ten Landák nemohl připustit, že tenhle cucák by ho přehrál. Teď spolu hráli. To byly prostě, to byly zkoušky, nehledě k tomu, že on byl ještě navíc hrozně pilný. Vláďa Puchol sem chodil 2 hodiny předem a prostě. Čili to byly souboje vlastně, kdo je jako lepší a teď všichni se přidávali. A pak jsme věděli, že on prostě chce jít pryč. Pro mě to byla hrozná ztráta. My jsme měli samozřejmě na tu roli vlastně Jirka Kodet byl do toho obsazený. Jirka byl bezvadný kluk, ale jiného typu. Jirka už to jako chtěl, ten byl jako Chlestakov tak, jako jak se to jako hrávávalo. A dělalo mu velký potíže přijít na to, že tam přijde jako nulovej a bezvýznamnej. Protože Jirka byl jiný typ, Jirka byl prostě, ten se cpal dopředu. Takže to ten Puchol začal,
zakousat si jazyk a měl už si takhle a najednou se z něj stala příšerná obluda. A když se podíváte na Fáru v plakát, který to samozřejmě viděl, tam je to všechno vidět. Ta nenávist, jak je rozstřílaný ten Puchol s těma příšerně zlejma očima. To byl Chlestakov nenávistný. To byl prostě, to byl Attila bič boží, to nebyl Floutek. A Landiák byl vlastně skutečně Brežněv, to nebyl nějaký gubernátor, který je možný odfouknout. Proto ta inscenace byla tak silná. Když my jsme s Hrůzou byli v Rusku, v Sovremeníku, tak jsme zažili něco fantastického. My jsme přišli do divadla Sovremeník, který nám do jistý míry byl podobný, nebo my jsme chtěli něco takového dělat v Ostravě. A šli jsme na Nahého krále, narvaný divadlo a furt se nezačínalo. Říkali, čoče, to se děje průser. A najednou se takhle otevřeli dveře a tam vpad nějaký chlap, zase ho vytáhli zpátky. Ježíš Mariano, tam teď my jsme se zděsili, to byl ožralý, přišel. A on to byl dirigent a teď ho táhli na jeviště a on padal a to je mi trapas. Pak ten dirigent přišel, stoup si z vychruku a upad a oni spustili sovětskou hymnu. To byl Oleg Tabakov. To byl fantastický, my jsme tak autentický výkon do té doby neviděli. Já jsem toho Tabakova vlastně v duchu znal jako geniálního herce už. A když mě suchaři Patudle řekl, ten kluci, to by byl for. Kdyby do tohohle našeho Česka přišel ruský revizor, mluvil rusky, tak samozřejmě o tom ta inscenace vlastně byla už předtím. Že? A opravdu se to podařilo uskutečnit, protože i pro něj, zřejmě pro Tabakova, tehdy Česko byl Západ. Takže on sem přijel, hrál to 11krát. Teda byli tady lidi, kteří třeba Fára, který ho neměl rád, ten miloval Pucholta, říkal, že ten přehrává, to tady vyseli lidi všude. Bylo, já jsem taky, tak jsem nějakou pochybnost a jednou jsem za ním přišel asi při pátý repríze a říkám, Olegu, člověče, ty se tam tak loučíš a to. A hraje to bezvadně a moc to hraješ. Zkus to někdy úplně jako za sebe, jako že už třeba nikdy nepřijedeš. Já, nevzmožno. Já nemůžu přece podle Stanislavského jak si preferovat umění v sobě. Já musím sloužit tomu umění. Říkal, no dobře, no tak jo, no. Tak hrál a pak přišla poslední repríza. A jel on narváno, on věděl, že to vypad, hrál. Pak se najednou odvrátil, podíval se na ty lidi, takhle. Vytryskli mu slzy, začal posílat polibky lidem, jako za sebe. Lidi vstali, začali třesit, takhle tleskat. On nějakhle chytil, že Jan, si ho poněl, já jsem všemu všecko pochopil. Bylo to trošku pozdě, ale a mě to bavilo hrozně, protože prostě tenhle ruský genius přijel odtud a on to ale nikdy nezapřel, musím říct. On je ředitel MCHATu a je tam ředitel Zeměkoule, ale do dneška o tomhle mluví. Což se mi docela líbí. Jinak je nafoukaná a tlustá a všecko, to je jedno, ale tohle si pamatuje. Jo. Dovedu si představit tu nádheru, ten vkus. Tyjadadam, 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 pampa. Ona byla vlastně mladí baletka. Takže ona krásně tancovala. Všechny necnosti a výhody, které jsme měli, jsme tam využili. Když Landiák hrál na housle a dupal po hercích a ona tancovala valčíka a Pucholci šlapal na jazyk. Já to teď pak přišel Jirka Hrzán s Vaškem Kotvou, který byli úplně stejně veliký a byli si naprosto podobný a hráli Bobčínský a Dobčínský, tak jsem jim řekl, ať se oba naučí texty oba. Takže oba hráli v obě, ale takže do poslední chvíli jste nevěděl, kdo to říká. A když se za sebe zasunuli, tak byli jeden a pak Vláďa Puchol, který byl genius, když hrál Ožralýho, tak najednou viděl dva, říkal, ježišma, já jsem Ožralý, mrk na ně a oni se začali zasouvat a on jako střízlivý. Pak, čili tam šlo i o takovýhle věci, které vznikaly vlastně jakoby gegy, ale pak najednou byly metaforou. Pak prostě skutečně Bobčínský a Dobčínský byly tak bezvýznamné, že museli být dva, aby si jich někdo všiml, což já jsem na začátku nevěděl, že to tak může být. Ale, nebo Jirka Hálk ve Švédsku, jsme zkoušeli jako epizody a tam takový koberec, běhoun, a on jak strašně chtěl při těch úplatkách, to tam vešel, uklous na tom koberci a ten koberce roloval a on, aby neupadl, tak furt takhle hrabal nohama, přitom mluvil.
Domluvila, ozval se šílený potlesk, když Verové vstali a tleskali mu ve stoje. Domnění, že to je naskoušený, ale on měl v sobě tu, vlastně ten hlavní úkol věděl a to tělo mu hrálo. Byl to prostě takový, stává se to jednou za život. Panem Harzán s Kotvou, když přišli občínsky do občínsky a řekli, aby se na něho mozky vzpomněli, tak já jsem fakt viděl lidi, jak brečej, uprostřed ty obrovský srandy. Petr Ivanovič Bobčínský, jen tak to prosím řekněte, žije Petr Ivanovič Bobčínský. Výborně. To, že revizor byl věžba, to bylo v 66. ještě nebyl 68. rok. A my jsme tady tu revizi už měli. A to myslím to, a taky proto jsme hráli klasiku ruskou, protože tam to všechno je. Já jsem tady zažil něco, co jsem nikdy nezažil potom, že všechny inscenace, které jsme tu hráli, tak jsme jim všichni fandili. Já když jsem někdo zeptal, na co mají, tak jsem řekl všechny inscenace Smočkovi, všechny inscenace Ostrýho. My jsme to brali jako jeden hlas. Pro mě, když se někdo obdivoval Burkemu, tak to bylo úplně stejné, jako když se obdivoval, já nevím, Višňovému sadu mimo. My jsme to brali jako... My jsme hráli různé hry a různě jsme v tom kreírovali, ale sledovali jsme jeden cíl a to byla volnost, tvorba, svoboda, občanství. A takhle to bylo, myslím, brané. Já myslím, že lidi ani nevěděli, že jdou na ruskou hru. Možná, že to věděli, ale že by to třeba někoho jako odrazovalo, nebo to vůbec ne. My jsme taky byli jediný divadlo v Evropě, který hrál Rusy pořád. Protože nám se zdálo absurdní v 68. roce třeba stáhnout revizora. Jako na protest proti Rusku. To přece byl nesmysl. My jsme naopak ruskýma hrama byli revoluční. A to mimo jiný byl ten for, že nám to nemohli zakázat. To byla téměř surrealistická koláž. Tak. To byl princip, že tam housle byly vedle chomoutu, chomout samozřejmě vedle čajníku a tak dále. Nakradený zboží, že? Ano, všechno schromážděné, jak to hejtman se toho zmocnil. Byly tady velice významný kamna. Reprezentační. No a tady šla, to je možná vidět tady na téhle fotce, kterou ukážu za chvíli, líp, jakoby cesta dozadu, protože Luboš Hruza dovedl vždycky u každé scény udělat iluzi toho, že je ještě něco zatím. Ale že je to někde ještě víc skryté, že je to ještě hlouběji. Je to, není to tak, není to jaksi svět v tom smyslu, že tady je celý svět, ale je to současně úkryt před světem. Je to jenom taková, jako, já bych teda, že to napovídá, ale ta pravda je za rohem, ať se tam ty lidi snaží. Za rohem. Obvykle, když se hrál revizor třeba v Rusku, nebo viděl jsem nějaký film v 50. letech, z filmovaného revizora, tak se to vždycky hrálo v ampírovém sídle. Všechno bylo ušlechtilé, velmi samozřejmě výpravné v tom smyslu, že přece hejtman nebydlel někde v nějaké barabizně. To, co s tím udělal Luboš, bylo důležité také tím, že to bylo krajní snížení. Název jedné kritiky zněl revizor v selském převleku. Ono to mělo samozřejmě hlubší význam, to mělo v tom, že ta moc, o kterou tam jde vlastně, nebo o strach z moci a tak, takže je tady primitivní, tak jak bylo. Tak, jak jsme to znali ze sovětského režimu a z režimů, které byly tomu sovětskému podřízeny. A mělo to tu vulgárnost a primitivní obludnost, kterou měl tenhle ten režim. Tady! A zrada! Kdyby jsme byli někde u hranic, tak neřeknu, ale... Vemte si koně, jestli za 3 roky narazíte na nějaký stát. Revizor byl o moci a strachu. Přičemž to bylo o strachu z moci
a o tom, že moc je postavená na strachu. Já myslím, že nejfantastičtější scéna Gogolova revizora je v okamžiku, když přijde hejtman do hospody za Chlestakovem. A Chlestakov se samozřejmě domnívá, že hejtman přišel zavřít. A hejtman se domnívá, že Chlestakov je tady od toho, aby byl zavřený on. A to, že mají oba strach, a oba si o tom druhém myslejí, že je ten druhý s nimi schopen udělat cokoliv, tak to dělá geniálnost a směšnost té zápletky. No a tenkrát se moc zdála v takovém stavu, že to je, že už dochází, že vlastně to bude jinak. A vlastně to, že není třeba mít takový strach z moci, jako by se pozvolna zmocňoval tenhle ten pocit obyvatelstva. To nebylo třeba to, že to bylo vlastně jakoby, a obecenstvo to od začátku bralo, že je to na režim vlastně, jakoby málem satyra na režim, na moc a na tyhle věci. To nebyla samozřejmě vůbec žádná odvaha. To ještě v roce 1966, když byla premiéra Podivného odpoledne doktora Zvonka Burkeho Vládi Smočka, před kterým se hrála hra Bludiště, jeho aktovka další, tak jsme měli strach, protože to mohlo vypadat jako naprostá alegorie na režim, co tomu řekne takzvaná hlavní zpráva tiskového dohledu, která to mohla zakázat. Byli na generálce, já jsem za ním pak šel, byl jsem poměrně napnutý, co řeknou, řekli, kluci, výborně jim to dáváte. Takže takováhle byla atmosféra v zásadě do srpna 68. Spíš to byla práce na postavách, kterou dělal scenograf spolu s herci. Jo, a nebo to bylo vidět, že se to o něco snaží, a tomu by pomohlo, kdyby tady třeba měl, já nevím, krátký katě nebo dlouhý naopak, nebo kdyby si tam šlapal na ty kalhoty, nebo něčím. Nebo kdyby mu scházel knoflík. Nebo takhle. Tak tím to vlastně rostlo a tak jsem vyhrabával ty sklady, protože to, co mají ty starý kostýmy v sobě, že mají tu minulost, že za sebou něco mají, něco říkají, mají historii. Tím pádem to dělá jako napínavý, tak jako každý herec, který přijde a prostě cokoliv představuje, tak má vlastně přicházet s tou minulostí té figury, která někde byla. Ať jsme byli na jakkoliv velkém jevišti, se scénografií, která byla pro toto malé jeviště, tak to nikdy nebyla nevýhoda, naopak to vždycky byla výhoda. A byla to výhoda samozřejmě taky pro herce, kteří v sobě měli to, co mohli na velkém jevišti rozvinout, přičemž se mizanscéna v zásadě vlastně nezměnila, ale získala víc vzduchu, víc prostoru. Čím jsem já taky nemohl rozumět otázkám, jako, jak děláte na malém jevišti, jak děláte na velkém jevišti, protože to není přece žádný rozdíl. Když tady je těch zmíněných 4,60 do hloubky a my tam potřebujeme pocit, že to je nekonečný, tak to tam prostě musí být, ten výtvarník od toho je. Já jsem měl už ze začátku trochu strach, upřímně se přiznám, z toho, aby to nebyla pouze satyra na režim. Když jsem pracoval se Zdeňkem Málerem na jeho překladu, který on dělal pro Karlovarské divadlo původně, a tam to taky mělo úspěch jako satyra, tak jsem se snažil o to, abychom se vrátili ke Gogolovi, k tomu, co je pod tím a co není pouhá nějaká aktuální satyra. Což se do jisté míry podařilo a do jisté míry to byl nekonečný zápas, protože samozřejmě každou repliku si zvlášť po srpnu publikum vykládalo po svém a překládalo si to dokonce, řekl bych, věc. Protože tady bylo vždycky nebezpečí, že to bude o blbých Rusech,
což jsme rozhodně tedy nechtěli, a o blbém režimu. A my jsme chtěli, aby to bylo o tom, co je v nás, že takový režim vzniká. O tom, co je v nás, že jsou takovéhle, že je tento, co dělá ten strach v lidech, náš vlastní strach. Ne strach někoho jiného, na kterého se díváme s odstupem a komu se prostě chechtáme, protože je to blbec. Ale to mělo být taky o nás. Nejenom o nějakém Brežněvovi, o kterém to taky bylo, protože prostě ten hejtman Gogolův byl nápadně Brežněvovi podobný, včetně všech těch korupčních afér, co Brežněv a jeho rodina měli. No, jednak to bylo v tom, že se budovalo jaksi na herecké spontaneitě, abych tak řekl, to bylo dobře, ale právě to, co bylo podstatné v tom a to, co dělalo ty rozdíly, byly reakce obecenstva, které samozřejmě zas budí reakce na jevišti. A když mě obecenstvo tleská, strašlivě se chechtá a tak dále, tak jsem na tom jevišti v tom výstupu rád a nechci ho tak rychle opustit. To je lidské. Proč jste prominul? To nic. Já bych neřekl, že miláčkem obecenstva byl jenom Pavel, ale rozhodně byl Pavel v té době možná prožíval jakýsi vrchol své popularity. Tenkrát byl film Utrpení mladého boháčka a tak, ale on si to, jak si tuto popularitu zasloužil a samozřejmě, že se mu nehrálo, myslím, vždycky úplně jakoby lehce a že pak to měl, dejme tomu, i ve Višňovém sadu, kde hrál Lopachina, sotva se objevil a nebyl žádný důvod k smíchu v tom, co se hrálo a co bylo původně v textu a obecenstvo hned, hele, Landák je tady. No a proto třeba, myslím, nejlepšího Lopachina se hrál před publikem v Benátkách, kde na ně tímhletím bouřlivým způsobem nikdo nereagoval a kde to bylo zbaveno takového toho hecu. Myslím, že to, co bylo typické pro Činoherní klub a co bylo povznášející a krásné a proč tady člověk byl rád se všemi lidmi, kteří ho tvořili, bylo to, že každý věděl, že nese zodpovědnost za celek, že nevytvářel jenom postavu, že nehrál Landovský jenom hejtmana a dejme tomu Abraham Pošmistra a Josef Sommer Osipa, ale že hráli inscenaci a že to bylo víceméně to, jak se tvořila scéna, jak jsme o tom mluvili, tak se vlastně tvořil celek té inscenace, na kterém každý měl svůj podíl, nejenom v tom smyslu, že si hledí svého vlastního výstupu nebo své vlastní postavy. Jaksi jsme byli mladí, že to, jaksi se mladí lidi víc, lépe snesou. A bylo to taky z toho nadšení, měli jsme divadlo, o kterém jsme si všichni mysleli, že je to naše divadlo a tak se všechny takové ty hroty, které se vytvoří docela přirozeně, proměnit ve srandu obvykle. A to, že jsme byli komediální divadlo, hrálo svou roli právě i v šatně, že na tu proslulou otázku ze Smočka, nevadí vám, že používám humor, mohl každý v Činoherním klubu odpovědět, že opravdu nevadí a používá ho tvořivým způsobem. Oni z těch šaty byli ty herci takový bomakaný. A ono to na tom jevišti bylo znát. No. Ne, fyzicky si protivní nebyli. A jak se vám pracovalo s panem Kačerem při Revizorovi? Já jsem ho znal z toho, z Ostravy, protože jsem byl v Šumperku jako hvězda. Jezdili jsme rád do Ostravy a tam jsem se seznámil s Kačerem, že jo.
A on byl takový vážnej, že jo, a všechno rozebíral, tak jako to, tak jako, a mně se to líbilo. To většinou se ty lidi ožrali a váleli se před hospodou. A on byl takový, tak pak když mě řekl, že by potřeboval do revizora, mě řekl, jožiš, to je báječný. Můj tatínek se narodil ve stejném městě jako Gogol. Tak se říkal, to já se na to zeptám, jak to tam chodilo v té době. To jsme bydleli v Pardubicích, že jo? Já s té maminka s tátou. Tak jsem řekl, že jo. Já jsem tenkrát řekl na všecko, že jo. Protože jsem měl takový ten nezodpovědný přístup, zaplať pámbu. Nezodpovědný přístup ke všemu. My jsme si dělali špílce. Ku podivu tedy při takovýhle hostovačce. A ten zmetek Tabakov nevěděl už co by, protože přece jenom to byl člověk, který tady jako byl host a vážený host Sovětského svazu. Ale jednou nám, tam byla scéna úplatků a on najednou, jak je tam ožrali, tak začal a chyt se za břicho a vypad z jeviště a my tam zůstali stát. Jako ty úplatkáři, celý grado začalnictvo, celá ta městská skvadra, zemňaníka, učitel, soudce, jsme zůstali, když jsme tak jako přešlapali. Viděli jsme, jak ten zmetek měl v zákulisí připravenou zelenou tělku a celý se natřel na zeleno, jo? A když byl zelený jak vodník, tak tam vběh jako by nic, říkal, no ládno, už je chorošo, už je to dobrý. Ale byl zelený, tak se svadě se vyblil z podoby. A celou tu dobu, co se líčil, tak dělal za kulisama. No hrálo se, potom se hrálo příjemnějč, protože jsme měli pravdu. Že jo, to se vždycky hraje dobře, když je váš záměr naplněn. No ale hol, to bylo... holou brdeli na břitvě, že jo, protože hodně nás to odneslo. Mě vyrazili, Ivana vyrazili, Táňu Fischerovou vyrazili z divadla i Kačera a hlavně Jardu Vostrýho. Všecko to jako tak se, ale nikdy, já nevím, jestli by to tenkrát nějak moc vadilo. Nevadilo. Kdyby to bylo od někoho jiného, mě to vadilo. Ale já jsem si tenkrát udělal takovou svoji vlastní, když tě pochválí blbec, tak je to vlastně urážka a naopak. No tak mě nepochválili, vyhodili, tak to bylo vlastně dost jako, dost fajn. Jo. A jakou jste měl cestu? Nebyl to nepříjemný voyage? Voyage! Vždycky říkali, no co to hraje, vy jste prostě typ. A já byl typ všeho. Lauzera, krále, volterovského filozofa, a všechno byl typ všeho, no. To víš, že jsem musel myslet. Největší překvapení pro lid této země, když mi začali hrát hry, to už nikdo jako to píše. Poprvé to vlastně někdo inscenoval tak, že hejtman byl mladý. Teď tomu Pavlovi bylo něco kolem 30, že jo. To poprvé někdo udělal takovýmhle způsobem, udělal to takovým tím umazaným, tím takovým tím, to, jak Honza Kačer furt říkal, jako tam musí být cítit to bílý kafe a ty kyselý okurky, jak furt žerou po té vodce. A ten Honza byl bezvadný, on je takový mák, já jsem vždycky seděl a poslouchal jsem ho jak knihu, protože on všecko tak jako líčil, tak jako říkal, víš, ty tam tak jako seš a ty tam tak jako sedíš a to, ale vždycky nechal tomu herci volnost. A přitom přesto svoji jako režisérskou genialitu měl ohromný vlastně starý šmírácký připomínky, že on třeba říkal, ty víš co, a teď si sedni. A proč? Jako, proč si mám Honzo sednout? No, protože dlouho stojíš. Jo, ale ono to prostě pro tu divadelní, pro tu techniku toho herce to bylo ohromné, aby to prostě nebylo furt jenom jednotvárný. Co pak se dneska schováte? U nás už to prostě nejde. Jen vystrčím nos, už to běží.
My jsme byli s revizorem v Anglii a já mám do dneška schovaný článek z Financial Times, kde já jsem hrál tam úplně malinkou roli, jenom toho sluhu Myšku, který tam párkrát vždycky přijde a pak má ten rozhovor s Osipem, že jo. Jako když on se ho vyptává, hele, jaký je tvůj pán a tak. A i já jsem tam opravdu teda poslech jsem taky toho Pavla, že prostě ty roztrhaný půlčochy jsem si natáhl takhle, abych byl jako noblesní, takže to vyvolávalo obrovský smích. A ve Financial Times byla kritika, která byla asi takhle dlouhá a tam byl takovýhle článek o tom, že prostě každá ta role je, jako ne, že by o mně, ale že každá ta role je propracovaná do nejmenšího detailu a vlastně byl takovýhle článeček z toho bylo o mně, no tak samozřejmě do dneška to mám schovaný. No.